Dobrý večer, dámy a pánové, milí fanoušci ostravského muzikálového souboru Národního divadla Moravskoslezského. Já vás zdravím přímo z jeviště divadla Jiřího Mirona, jedné ze scén NDM, kde už za pár okamžiků začne očekávaná premiéra muzikálu Děj se, co děj, muzikálu jednoho z nejvýraznějších tvůrců klasické Broadwaye, Cola Portera. A o samotném díle, nebojte, nic se nám tady nehroutí, o samotném díle nám nejvíc už řeknou ti, kterých se dnešní večer nejvíc týká, a to jsou hlavní hvězdy představení a taky realizační tým. Za mnou právě skončila zvuková zkouška orchestru v čele s dirigentem a hudebním ředitelem Jakubem Žítkem. Ten vám na dálku nic neřekne, protože tam nedosáhne mikrofon. A já už teď pozvu ty, kteří vám k muzikálu Děj se, co děj, něco říct chtějí a řeknou. A začneme herci, hlavními hvězdami dnešní premiéry. Představitelka Reno Svíny, Martina Šnitová. Ahoj. Ahoj, krásný den. Představitel Gangstra Moona, Tomáš Savka. Dobrý večer, ahoj. Lord Evelyn Oakley, Roman Harok. Dobrý večer, ahoj. Veronika Gidová, Hope Harcourtová. Veronika Prášil Gidová. A ostravský Billy Crocker, Radek Melša. Dobrý večer. Ahoj, dobrý večer. Tak ta otázka na vás všechny bude v podstatě stejná. Jaká ta práce pro vás byla? Co si z toho zkoušení odnesete a na co se diváci dnešní premiéry můžou těšit? Tak já začnu tím, že pro mě to byla opravdu výzva, protože jsem vlastně poprvé stepovala a tolik tancovala. Mám za sebou už poměrně dost rolí, ale tato je zase úplně jiným směrem a moc mě to baví. Je to náročný, ale těším se na to a teď vám toho asi víc neřeknu, protože jsem poměrně nervózní, takže se omlouvám. Ano, to byla Martina Šnitová, zlom vás. Čert vás vem. Tak, málem jsme přišli o hlavní hvězdu. Ano, Tomáši. Tak já jsem bolavý, mám bolavý koleno, bolí mě všechny svaly, o kterých jsem ani nevěděl, že mám na těle, ale jak se říká, unavený herec, dobrý herec, takže se na to strašně těším. Doufám, že se dneska nestane nic mimořádného, všechno proběhne tak, jak probíhalo na posledních generálních zkouškách a že to bude dobrý. Děkuji i tobě, zlom vás. Vem tě, čer. Víš, že jsme neřekli, na co se můžou diváci těšit. Určitě se můžou těšit na legraci, alespoň teda v to doufám. A vlastně po dlouhé době u nás v divadle, nebo respektive v našem představení, nikdo neumře. Není tam žádný jako smutný konec. A co se mě osobně týče, tak jsem zjistil díky tomuto zkoušení, že některé věci v mém věku už jdou dělat hůř. A ráno to trošku více bolí, ale doufám, že divák to nepozná. Ano, děkujeme, zlom vás. Dobrý večer, takže já si myslím, že se můžou diváci těšit na pozitivní energii, s kterou budou odcházet a kterou myslím si, že máme všichni a budou mít, doufám, i oni. Děkuji i tobě, zlom vás. Krásný večer, přátelé, já budu velmi stručný, bude to pohádkové, krásné, mějte se rádi, já se jdu chystat. Ano, utíkej, zlom vás. Čertěvem, tak. Tak, nikdo se nám přes ten kabel nezabil? A nám zbývá představit další důležité lidi, které vy obvykle na jevišti neuvidíte, ale jsou dost možná ještě důležitější, tím samozřejmě nechci ty herce nějak umenšovat, ale bez nich by to představení samozřejmě nevzniklo a to jsou členové realizačního týmu, protože náš čas kvapí a diváci už se chystají v sále a usedají, tak nebudou všichni, ale bude to výběr těch, které tady máme k dispozici. Jako první přichází autor českého textu, básník, libretista a překladatel Michal Prostějovský. Michali, ahoj. Večer, ahoj, dobrý večer. Otázka na tebe je na snadě. Jak se překládá muzikál, kde je hlavním atributem komika, poentování fóru? Jak je ta práce jiná než u těch majestátních děl, například Andrew Lloyda Webera? Tak to překládá se skvěle, protože on sám o sobě je skvělý a byla to nádherná práce. A hlavně, co mě na tom strašně těšilo, že se nám podařilo objevit muzikál, který je klasickým muzikálem, velmi populárním muzikálem, ale za ta léta dlouhá se v podstatě na české jeviště nikdy nedostal. Takže přestože to patří k hlavním světovým klasikám, tak je to teprve druhé uvedení u nás a moc se na to těším. Děkuju i tobě, zlom vás. Čertivem. Dalším členem našeho týmu je scénograf
autor toho, co uvidíte na jevišti, teď to nevidíte, ale uvidíte, pokud přijdete na představení, a to je Ondřej Zicha. Ondro, ahoj. Dobrý večer, zdravím vás. Řekni mi, kde jsi sbíral inspiraci pro to, co diváci uvidí, a co vlastně nám můžeš prozradit, že diváci uvidí? Bude to veselé, hravé a je to spojení italského futurismu, Ercole Poirota a komiksu. Takže přijeďte, kdo tady není, tak ať přijede. Ano, přejeme zlom vás, přejeme muzikálu, aby měl neustále plné hlediště, abyste mohli všichni vidět tu nádhernou scénu, kterou Ondřej Zicha vytvořil. Dalším členem týmu, už se dostáváme k tomu, který to má všechno pod palcem, je režisér inscenace. Vítám ho tady, Petr Oravec. Ahoj, dobrý večer. Ahoj, dobrý večer. Na tebe otázka taky se nabízí. Je to tvoje první spolupráce s Ostravským národním divadlem Moravskoslezským v pozici režiséra. Jak se ti tady režírovalo a co si z té spolupráce odneseš a jak se ti tady líbilo? Tak já si myslím, že muzikálový ostravský soubor je jeden z nejlepších v Československu a velmi se mi tu páčilo, velmi dobře se s lidmi robilo. Je tu velká ochota lidí a čo v inde po či už slovenských, či českých divadlách chýba pokora. A tu je velká pokora. A to je strašně k nezaplateniu, keď herci chcú pracovať. A to je vynikajúce. Děkuji i tobě. Zlom vás na dnešní premiéře. No a tím úplně nejdůležitějším členem, sice ne realizačního týmu, ale naší delegace, kterou dnes uvidíte, je muž, díky kterému se tady můžeme streamovat, můžeme tady hrát, zkoušet, a to je ředitel Národního divadla Moravskoslezského, pan Jiří Nekvasil. Dobrý večer. Dobrý večer, dobrý večer. Co byste vy popřál muzikálu do budoucna a co pro vás znamená, že tento muzikál uvádíte na tomto jevišti? Tak já bych popřál tomu dnešnímu večeru a každému večeru s Anything Goes, děj se co děj, aby ta loď, do které se za chvíli všichni nalodíme, spolu s hlavními hrdiny, dobře dojela do cíle, nestroskotala, to je Titanic, to je jiný muzikál, dobře dojela do cíle, děj se co děj. Hezký večer. Děkujeme, děkujeme, to byl pan ředitel Jiří Nekvasil. Děkujeme. I vám, zlomte vás. Ještě vám můžu říct, než se rozloučíme, ty další členy realizačního týmu, které jsme tady neměli, ať víte, kdo všechno ten muzikál připravil. Jak už jsem říkal, překlad a české texty písní Michal Prostějovský, režie Petr Oravec, hudební nastudování Jakub Žídek, kterého jsme viděli v takzvané díře, jak se u nás v muzikálovém divadle říká. Dirigentem spolu s ním je ještě Marek Prášil. Choreografii těch těžkých stepů a dalších věcí připravila Kateřina Marie Fialová, těch stepů samotných, a dalšími choreografy jsou Ladislav Cmorej a Simona Machovičová. Lektorkami stepu byla Jana Vondálová a Eva Vondálová, scénografem Ondřej Zicha, toho jste mohli vidět. Kostýmy připravila Ludmila Várošová. Dramaturgem inscenace je Tomáš Novotný. Sbormistryní Iveta Weiss-Vyskupová, sound design připravil Petr Košař, toho můžete, ne, nemůžete, ale potom, když přijdete, můžete ho vidět většinou za sebou, pokud máte dobrá místa, pokud máte ta horší, tak před sebou, za zvukařským pultem. Light design připravil Stanislav Dvořák a o projekce se postaral Erik Bartoš. Já se loučím z jeviště divadla Jiřího Mirona, z jedné scén z Národního divadla Moravskoslezského, kde za pár okamžiků začíná očekávaná premiéra muzikálu Cola Portera Děj se, co děj. Děkuji za pozornost a mějte se hezky. Naschledanou.